Základnu potřebuju tady posily. Pošlete další jednotky na severní okraj Times Square. Prosím vás, všichni pryč. Všichni pryč, prosím, na stranu! Pane, dejte i hned ruce pryč z těch kabelů! Pane, běžte od těch kabelů! Dejte ruce nad hlavu! Zůstavte, kde jste! Ani hnout! Stav! Přemýlejněte si! Dost! Okamžitě se položte na zem! Nemůžu za to! Pane! Prosím! Žádám vás, abyste se okamžitě pro vaše vlastní bezpečí i pro bezpečí všech okolo vyslechli na zem. Pane Bože! Vnímáte mě? Vnímáte? Vnímáte mě? Vnímají mě? Počkejte! Nemůžu za to! Nemůžu za to! Zem se! Ještě, že nejste od jízdní policie. Všem jednotkám nestřílejte, čekejte na můj rozkaz! Hej, jiskřičko! Ahoj, jak se máš? To jsi ty. Jo, jsem to já. Kdo seš ty? Ty si mě nepamatuješ? Ne, měl bych? Málem mě na ulici srazilo auto, ale ty jsi mě strhl pryč. Zachránil jsi mě a řekl jsi, že mě potřebuješ. Ty seš ten s těma plánama. Jo, s plánama. Jo, pamatuju si tě, jasně, že si tě pamatuju, seš moje očko. Jakže se přesně jmenuješ? Jak jsi mohl zapomenout? Počkej, ne, vím to, neříkej to. Jsem Max. Seš Max. Jo. Promiň, nepoznal jsem tě, jak si takhle vypadáš jinak. Jak se máš? Nevím, co se mnou děje. To je vidět, jo, věřím ti. Je to divný. Cítím tolik energie, jsem tak nabitej zlosti. Já to vidím. Vidím, že bys tu nejradši nebyl, že seš vyplašený a nechápeš, co se s tebou děje. Vidím, že si nepřeješ nikomu ublížit. Bude to v pohodě. Mám ho na mužce, čeká. Ať už nestřílej, prosím. Nebudou střílet. Hej, hoši, tohle je můj kámoš Max, říkal jsem vám o něm. Nikdo na Maxe nestřílejte. Jen ty a já. Probereme to jenom spolu. Stůj, zůstaň kde jsi, pozor, tam říš je vodivá, ta elektřina. Chtěl jsem. Jen aby si mě lidi všimli. Pokud se hned, tak střílejte. Půjdeš se mnou. Dobře. Promluvíme si. Někde pryč od těch lidí, jo? Jo.
čas, abych si zapálil svíčky. To stačí.